Tak kamarád, ještě jednou toho 24. července 2024. Podívejte, jenom krátká průtrž. Tady to naštěstí nemáme ucpaný. To jde po tu silnici, tam se to ucpává, jo? To je jenom taková dokumentačka, že to opravdu teče po silnici. Jo, jen aby věděli úřady, aby věděli všichni, co to udělá jenom po krátkým dešti. A to samozřejmě jsem většinu odvedl už jinam. Do rybníku a tady sem. Jo, jinak to všechno vyplavovalo mlýn. A samozřejmě teče to z chatové oblasti. Převážně po té povedené cestě, kterou si úřady nebyly schopny ani zdokumentovat, a lžou o makadámu a lžou úplně o všem. A hlavně jim nesedí datumy. A další věci. Jo, takže takhle to tady je. Normální potok se udělá po malým dešti na silnici a vyplavuje to mlýn, přátelé. Jo, to je jen aby se... O Ostrolé nemluvím, jo, ta je furt pod vodou. Nejsem schopen se tam dostat, protože je to furt mokrý. Letos prší hodně, takže takhle to vypadá, přátelé. Jo, tohle může být spíš další dokumentace pro úřady. Že jim to opravdu nefunguje teda. A jak říkám, to jsem tady už pokročil tím, že to odpouštím do řeky a tak dále. Uprosil jsem chlapa lesáka, aby něco už část pouštěl i nahoře do rybníka. A přesto sem teče takovýhle příval po malým dešti. Jo, umíte si představit, když je pořádné a průtrž, když je to několik dní? Takže jo, 24. července 2024 měli jsme tady malý a lehký přeprch.